Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Dneska je čtvrtek, doufám, že jste všichni v pořádku, že jste všichni zdraví, že jste všichni v pohodě, protože vzhledem k aktuální situaci je to potřeba, si myslím. Takže doufám, že jste fakt všichni fajn. My se máme dobře naštěstí, nejsme nemocní, jak můžete dole slyšet, co děti dole vyvádějí. Ty teďko zrovna koukají na naše starý videa z Disneylandu. Naše dny jsou teď docela monotematický, protože moje kroky se neustále točí kolem dětí, kolem psů a kolem plotny, nic jiného prakticky nedělám. Proto ani nenatáčíme, protože tyhle ty situace fakt není jako co natáčet, prostě každý den je úplně stejný, jako ten předešlej. Ven nějak extra nechodíme, na zahrádku chodíme minimálně, takže se opravdu snažíme stále být doma. Děti vůbec nikam nechodí. Já když náhodou potřebuju zajet nakoupit, tak vždycky počkám, až přijde Honzik z práce a jedu se nakoupit. A nebo když potřebuju takhle přes den nebo dopoledne, tak tím, že Honzik teďko pracuje u nás ve městě, tak je to celkem jednoduchý, že zajedu k němu, děti si přesednou do jeho auta, on s nima počká v autě, já se zajedu nakoupit a zase je vyzvednu a zase jedem domů. Takže teď jsme prostě neustále takhle izolovaný, vlastně dva týdny jsme ani nebyli u babičky radši. To ještě vůbec nezávidím těm, kteří mají doma školáčky a musí s nima prostě dělat úkoly a musí se s nima učit. To už by bylo jako nad moje síly, takže kladím se před vámi, protože v téhletý situaci jako ještě třeba, když většina rodičů má třeba home office a ještě se učí s dětma a je to prostě, ta situace je teď prostě blbá, ale musíme to vydržet. Musíme to přežít a snad to bude všechno v pohodě. Snad brzo už. A tady máme krásné náměstíčko. Takhle uklízíš? Ne. Ne? Jak to, že ne? Lea jsme už museli ze zoufalství ostříhat mašinkou, chudáčka. Včera ho tatínek stříhal. Tady všude máme binec, tam se mi sušej vedbety. Pohádku, jo? Když jsi chtěl tohle pustit, tak já to vypnu teda, když se na to nedíváš. Jo? Co budeme dělat? Vyrábět. A co budeme vyrábět? Budeme vyrábět... nevím. Ježišmarja, hlavně, že to chceš říct a nevíš, viď? Teda budeme nalepovat na okno. Co budeme nalepovat na okno? A malovánky. Výzdobu. Výzdobu. Jakou? Na Velikonoce. Správně, protože Velikonoce asi nebudou, tak se uděláme aspoň takhle výzdobu doma, viď? Jo. Leo. Já jsem to nezdala, bych ještě šla jako. Ježišmarja. My už jsme přepnuli a koukáme na loňskou dovolenou. Na malouka. Jo. Na malouka. Mluv ale normálně. Na mamuta. No. Není obloušek. Je mi jasný, že jedna z věcí, která vás hlavně zajímá, jsou miminka. Jak se jim daří, jak se jim vede. Kater, tady se spí, jo. Jdeš ven? Tady se tahala věci z koše. No nazdar. Čekej. Ahoj. No ahoj. No prosím tě. Tady se někdo něco cucal. Nazdar, ahoj. No ahoj. A už se nám to tady budí postupně. Postupně už se nám buděj. Jinak jak můžete vidět, tak už to jsou takový ty opravdu malý pejsci. Už všichni vidějí, už všichni běhají. Jakoby to běhání ještě takový neomalený, jo? Že když se rozeběhnu, tak se hnedka za 4 kroky prostě povalej, jo? Ale už jsou prostě jako malí pejsci. Včera jsme dokonce poprvé jsme dávali kaši, protože dneska je jen 20 dní. Právě paní veterinářka říkala, že od toho 19. dne to máme zkoušet. No, jako někteří se v tom jenom vymáchali, ale asi 5 štěňace opravdu krmilo, že jim to chutnalo, takže dneska to znova zkusíme. Už všichni štěkají, už si hrajou, je to takový prostě oňuňaný. Tak máme u nás takhle veselou už. Už to nejsou takový, ježiš, pámíček, už to nejsou takový ty krysičky slepý, ale už to jsou prostě pejsci. To je takový, jo, tady kouše do ocasu. No prosím tě. No,
Všim budou, zítra jim jsou vlastně 3 týdny, nebo budou. A je to takový, prostě, že to hrozně rychle jako utíká, že prostě každým dnem, prosím tě, tam nic není. Každý den je znát. Ježiš, ježiš, dobrý. Dobrý. Každý den je znát, no. Žádný štěně teda není vyloženě zlatý, jsou takový jako spíš krémový, ale někteří jsou světlejší, někteří jsou tmavší. Právě tahle ta fenečka je tmavší, ale má prostě bílou krásnou lisinku takhle, že? Ale taky je nejvíc slyšet. Taky je nejvíc slyšet tahle holka. Máme pídulka malinký, tohle je vlastně nejmenší štěňátko, co máme. Ono to možná bude vidět trošku ten rozdíl mezi nima. Že většinou už všichni mají těch skoro 1,5 kg a on ještě furt čekáme na to kilo. Že vlastně včera, když jsme ho vážili, měl 900 pade. Takže snad už dneska. Nekoušej mě. Hele, ty už máš zuby, čověče. Počkej, pusmi ten palec. No a je mi jasný, že určitě si říkáte, jak se jmenujou. My ty jména měli vymyšlený ještě než se narodili. A některý štěňátka to jméno dostali hned, co jakoby se narodili, hned, okamžitě. A musím říct, že někteří opravdu toho svého jména dostali. Dokonce jsem se snažila to v těch minulých videích jako vystříhat, aby to nebylo slyšet, jak jim říkáme, protože Viktorka jim v tom vlastně minulém videu říkala jménem. A myslela jsem si, že jsem to všechno vystříhala, ale jedno jméno mi tam ujelo. A málo kdo si toho všiml, nebo jedna slečna si toho všimla a napsala mi, jestli se tak jmenujou, a já říkám jo, jsem si myslela, že jsem to vystřihla. Tak tajské stanice si ty vrchy pojmenovávají podle abecedy, takže první vrch je A, druhý vrch je B, pak je C, D a takhle dál. No, takže my máme první vrch A já jsem hodně dlouhou dobu vymýšlela různý jména na A. Dokonce jsem si našla vyloženě, ježiš! Jména, řecký jména na A, takže tam byly jako Ares a Achilles a Apollo a takovýhle ty věci. No ale prostě pak nastala éra Lvího krále, toho novýho Lvího krále. A já jsem se do toho filmu úplně, nebo do té pohádky úplně zamilovala a říkala jsem, kéž bych prostě mohla pojmenovat, neštěkli na mě, a kéž bych mohla prostě ty štěňátka pojmenovat podle Lvího krále. No! Tak jsem si to prostě vymyslela tak, že všechny štěňátka mají před jménem Ask Me, neboli jako zeptej se, je to Ask Me, takže tam je splněný to Ačko na tom začátku. No a všichni nesou jméno podle postav ze Lvího krále, což jsem se docela bála, protože když se narodilo 13 štěňat, tak jsem si nebyla jistá, jestli tam vůbec je 13 postav. Ono jakoby těch postav je tam hodně, ale opravdu těch jmenovaných 13 postav, tak je to přesně na číslo, že opravdu tady mám 13 štěňat ze 13 postav Lvího krále. Wow. No, takže dámy a pánové, ta 13, která nám byla dána do vínku pátek 13. se nám ještě vrátila se jménama, kterých je jenom 13. Takže to tak prostě asi jako mělo zkrátka bejt. Takže máme samozřejmě pojmenovaný, ježiš, tady ta krásná slečna s tou lisinkou je červená a je to Nala. Tady je oranžový Simba, který dostal svému jménu, protože je to protiva. Nebo protiva, to jako ne, ale je to prostě takový to štěně, který je opravdu vidět, slyšet a je vlastně druhý největší, nebo největší, s největším Mufasou, ten je tmavě zelený, který už když se narodil, prostě jakmile vylez, tak jsem věděla, že je to Mufasa a zůstalo mu to a je taky největší, prostě se Simbou jsou největší, což je takový jako zajímavý. No prosím tě. Fialová je Shenzi, což vlastně byla ta hyena, taky fialka. Tady máme žlutýho, který si většině sundává obojek, a to je Zazu. Tady máme Sarafínu, což byla máma Nali. Necucej ho furt! Tady máme Kamariho, tady máme vlastně Timona. To je ten úplně ten nejhubenější, nejmenší a prostě dostal jméno Timon. Tady to je, Ježíš Maria, to je Banzai, což byla taky jedna ta hyena, Ježíš, ty jsi tady spadla.
Tady máme, kdo to je hnědá, to je Sarabi, což byla máma Simby. Tady máme, no, Rafikiho, to je Rafiki. No a snad jsem na nikoho nezapomněla. No, takže tohle je náš vrch Zelenýho krále. Což mi přijde prostě takový hezký, jakože to není prostě Azor nebo no, Apollon a nějaký takovýhle, ale prostě mají takovýhle jména. To se mi povedlo. A právě jsem si řekla, že všechny vrhy vlastně takhle budu pojmenovávat podle nějakého filmu. Pokud mi to samozřejmě bude početně sedět. Takže super. No. To je moje fialka, ta za mnou furt chodí, že? No ano. To je prostě srdcovka. Nahoře to nemusíš dělat, tam nedošahneš. Ale takhle, když půjdu na špičky, tak ano. Aha. Vikinka se rozhodla totiž, že mamince pomůže. Já jsem tady začala totiž mejt okna a Vikinka řekla, že mi chce pomoct, tak mi tady pomáhá. Chudinka musí stát na špičkách. Ježiš, mám upadlo. Mám já? Nahoře to můžeš udělat, ale já to pak dole vysaju a ty nahoře. Dobře, tak jo. Tam je to hotový. To je nevadí, to já musím takhle celý to, jakoby, víš, roztáhnout. Vezmu se vysaječku. Jo. Jenom do ruky, nebudu to vysávat. Jo. Jenom do ruky. Okej. Okay. Ty to dole. Nahoře a já dole. Okej, okay, tak jo. Dobře, tak jo. Jak to máš? Tak ukáž. Takhle koukej. Tak. Takhle jedeš. Jo, dobře. Dobře, mám. Počkej, já to udělám nahoře. Ty si to uděláš dole. Ježiš. Pardon. Tak, můžeš. Děkuji. Super. Pardon. Mamince se to taky stalo. Tak já vám taky pardon. Mám to dodělat? To ne. To je dobrý, maminka to pak vyleští ještě. Tak, děti jdou akorát obědvat. Maminko. Jo. A můžu... můžu sníst... to je bylo omáčku a hranolky. No. Děkuju. Kde je omáčka? To... No tady máš omáčku, ne, přece přes to. A kde je tamto? Co tamto? Tamto, tohle. No, tak tam to máš, ne, papej. Tohle. Ježíš, co tohle, já nevím, co myslíš. No, tam je ryba. Koukej, tady je ryba. Jo, máš tady hranolky, omáčku. Tak, může ty nám to prosím popsat? Aha. Děti mají teď hrozně rádi totiž Masterchefa. Koukáme, jak nám Masterchef Česko, tak Masterchef Junior. Takže máme bramborové hranolky. A máme zapečenou tresku se zeleninou a rajským protlakem. Dobrou chuť. Ochutnejte to. A co tam je? Už jsem to říkala, co tam je. Už jsem to říkala dvakrát. Mimi to ti neříkala. Leo, máš tam bramborový hranolky, máš tam zapečenou tresku, zeleninku a rajský protlak. Taky já. Omáčku. Tak papejte, já se jdu taky nandat. To dobré? Horké, teplé, ne? Dobré. Hranolky jsou dobré. Ale co? A jsou i dobře okořeněné. Okořeněné, A dál? Omáčka je dobrá.
Ale... Mami, koukám o to A něco v tom chybí. Chybí, dobře. Tak jo, Mašo, máš tam rybu, ty Mašo. Papej. A ryba je dobře ochucená, je dobře propečená a je moc dobrá, děkuji. Dobře, tak já si jdu taky nadat, jo? Dobrou chuť. Kde to jsou? Kerinko, kde to jsou? Ty tvoje miminka? Hele, nejdeš mi na to mlíko, že ne? Co? Miminka jsem si dneska poprvý přenesla sem do obýváku. Honzík už je doma. Koukáme na Simpsonovi, nebo Honzík kouká na Simpsonovi a já jdu krmit dravou zvěř. A tady se mi někdo krmí pod tím. Co? Si je nakrmí sama, jo? Můžeš mi říct, proč nám kopeš do toaleťáku? Co? Můžeš mi říct, proč nám kopeš do toaleťáku? Pak si s tím budeme utírat zadek a bude tady to. Ty s tím vytíráš tady ten bordel. No. Ježišmarja. No dobrý, jako. Ty to vyvrátíš. Ty to vyvrátíš. No. Nevím. Jo, vej. Schovejte se, schovejte se. Tady nikdo není. Teď už jo. Ne, že zase Viktorce zalehneš postel. Ne! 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 A zvalchujte tátu. Co je? Co je? Tady to je moje pus...